město se před letošní turistickou sezónou rozhodlo kvůli nedostatečným jazykovým znalostem strážníků zaměstnat studenty... Hlavní město se před letošní turistickou sezónou rozhodlo kvůli nedostatečným jazykovým znalostem strážníků zaměstnat studenty... Zaměstnat studenty, kteří řeči ovládají. No, takhle by to bylo dobře, kdybyste to řekl celý. Zrovna moderuju Erček Rádia Aplaus tady ze studia Aplausu. Jsem tady dneska po třetí, mám před sebou ještě 3,5 hodinky, budu vysílat až do 8, kdy v 6 hodin mě přijdou posílit kolegové z Aplausu a budeme každou 4 hodinku našim posluchačům říkat, co je nového, to znamená zprávy, počasí a dopravu. Pracuji s programem, který se jmenuje Cardmaster, je to v podstatě program, který využívá většina internetových rádií, je to velmi jednoduchý ovládání, krásný na tom je to, že si člověk může vybírat písničky sám, ale i tenhle ten přístroj nebo tenhle ten program ti nabídne v podstatě to, co v on air chceš slyšet. Už jste kdekoliv, tak už posloucháte Erček Rádio Aplaus. Už je to odpoledne, s vámi je moderátor Petr Krejčí a těším se na nás.